Já se jmenuji Hynek Medřický a světlem se zabývám 30 let, z toho posledních 10 vlivem světla na organismy. A rozhodli jsme se udělat podcast, sérii podcastů, kde budou i hosti. A budeme probírat jednotlivé kapitoly světla a jeho vlivu, ale v širokých souvislostech a dohloubky. Protože kamkoliv jsem kdy přišel, ať už to byla televize nebo nějaký podcast cizí, tak vždycky mi říkali, ale musíme jenom po povrchu, ne do hloubky a ne odborné výrazy, aby to ty lidé, aby je to bavilo a aby jsme měli vysokou sledovanost. A my tady chceme také vysokou sledovanost, ale chceme, aby ty jednotlivé kapitoly, ať už to budou displeje, ať už to bude světlo domů, světlo do práce, světlo ve veřejném prostoru a jeho vliv na člověka i volně žijící druhy, tak aby to bylo v souvislostech a do hloubky. Aby se v podstatě z toho i studenti třeba mohli poučit, protože to ve skriptech nenajdou. Respektive najdou, třeba za 5 až 10 let to tam bude, ale tohle to bude taková zkratka, protože každý ten jeden podcast bude mít přibližně 3/4 hodiny a když se na to vydržíte koukat až do konce, tak to vlastně bude zkratka k tomu, abyste ty informace nemuseli hledat další rok někde po internetu. Tady vám uděláme takovou zkratku, co hledat. Takže začátek. Začátek je světlo. Světlo je elektromagnetické záření, které nám sem posílá slunce a miliony let to tak bylo. Slunce nám sem posílá skrze atmosféru fotony, které naše oko se vlastně přizpůsobilo na to, co projde elektromagnetickým oknem skrz atmosféru. A to elektromagnetické okno je otevřené v nějaké pásmu a naše oko si vyvinulo přijímat energii od 380 do 780 nanometrů. To znamená, je to fialová, je to modrá, je to azurová. O té azurové budeme zvlášť mluvit. Je to zelená, je to žlutá, oranžová, červená a za červenou je infračervená a pod fialovou je ještě ultrafialová, ale ty dvě oblasti vlastně můžeme taky někoho si sem vzít, kdo by třeba hovořil o Dčku, o vitamínu D, protože to, když není v tom záření, UV záření, tak UV vlnové délky, tak se nám stejně to Dčko nevyplaví. Tak i vlastně, když budete někdo chtít a vidíte tenhle podcast a řekli byste si, že máte téma, které by doplnilo ty informace, tak se můžete přihlásit a my vás příště vezmeme jako hosta. Tak ty vlnové délky, které nám dopadají na oko, tak vlastně oko nevidí. Oko je jenom sítnice, která vlastně má 2 systémy. Jeden systém je obrazový a druhý systém je neobrazový. A o tom budeme mluvit zvláště podrobně, protože ten ještě nebyl popsán. Ale když se vrátíme ještě k tomu elektromagnetickému záření, tak slunce, které nám sem vždycky svítilo, tak velmi důležité je říct, že svítilo pouze ve dne. Jenom v té části, kterou my nazýváme den, protože my den nazýváme celých 24 hodin, ale vlastně den také říkáme té části, kdy svítí slunce. A potom nastává druhá část toho 24hodinového dne a to je noc. To je doba, kdy už se naše zeměkoule otočí na odvrácenou stranu od slunce, je tma a naši předkové začali používat oheň, respektive se ho první přestali bát a v podstatě asi jediní, což nás vyhouplo pravděpodobně na vrchol potravního řetězce a začali ho užívat k vaření a k svícení a je to přibližně 1,5 až 1,8 milionu let. On nikdo přesně neví, ale uhlíky, které se našly v jeskyních, tak jsou z období právě, které jsou 1,5 až 1,8 milionu let staré. Ale je to dlouho. Je to hodně dlouhý čas a jestli je to 1,5 nebo 1,8 milionu, je to velmi dlouho. Ale to světlo spektrálně vypadalo úplně jinak než zdroje, které používáme dneska. Protože světlo ze svíček nebo z krbu, lidé se rádi koukají do krbu a koukají se rádi na oheň.
i když je to rozdělaný táborák někde na chatě nebo někde u babičky nebo někde, když půjdete na trip, tak když si rozděláte ten oheň, ten pravý oheň, který je mezi kameny a rozdělá se na zemi, tak se do toho dá koukat velmi dlouho, protože on obsahuje spektrálně ty vlnové délky tak, jako jsme na ně po 100 000 let zvyklí. Slunce, které svítí v průběhu dne, toho našeho dne, kdy jsme aktivní, tak se ale v průběhu dne významně mění. Ten obrázek, který tam teď vidíte, tak to je spektrum, které takhle to vypadá, to slunce 1,5 hodiny po východu až 1,5 hodiny před západem. Je to stejné. A spektrálně vidíte, že vlnové délky od modré azurovou, azurová je mezi modrou a zelenou, zelená, červená jsou velmi vyrovnané. Když ale si počkáme 1,5 hodiny před západem, tak to spektrální složení se promění a ty krátké vlnové délky tam schází. A když počkáme, až slunce je těsně nad horizontem a zdá se nám oranžové, záměrně říkám zdá, protože slunce 150 milionů kilometrů od nás je stále stejné. Fotosféra slunce 5800 Kelvina, pořád stejné. Ale tím, jak se zeměkoule otáčí, tak ty fotony musí projít různě dlouhou dráhou atmosférou. Když je to právě ta 1,5 hodiny po východu až 1,5 hodiny před západem, tak ta dráha, nebo ta vrstva té atmosféry, kterou ty fotony musí projít, tak je přibližně stejná, ale těsně před západem už vlastně musí projít tečnou ty fotony, když ho vidíme těsně nad horizontem. A když ještě chvíli počkáme, tak ta planeta se pootočí tak, že slunce nám ten kotouč zapadne. My říkáme, že zapadá slunce, ale ona ta planeta se točí. To slunce je pořád na stejném místě. A když to už prochází touto dlouhou vzdáleností, tak ono zoranžoví, a to je z toho důvodu, protože v atmosféře se filtrují krátké a střední vlnové délky. Ty modré, azurové, zelené se filtrují. To je Miyoof a Rayleigh Rosptil. To jsou dva vědci, kteří to popsali. A je to způsobeno kyslíkovými molekulami, ale to taky bychom potřebovali nějakého fyzika, který by nám to třeba tady přišel říct, ale je to způsobeno tím, že ty krátké vlnové délky se zachytávají o ty molekuly, které do sebe narážejí a protože molekula kyslíku není tak velká, aby zachytila vlnovou délku třeba 450 nanometrů, ale protože to do sebe naráží, tak to vzniká, ale věřím, že se někdo přihlásí a přijde nám to ještě víc vysvětlit. No a to slunce oranžové, všichni ho známe, je stejné potom zase ráno. Když slunce vychází, tak vypadá velmi podobně jako to slunce, které zapadá. A když máte štěstí, tak si můžete přivstat na dovolené a vidíte ho, jak vychází z moře. Ale velmi brzo po východu už ztrácí tu oranžovost a už vypadá bílé, no a potom je bílé až celou dobu, než znova zapadne. Takže to spektrální složení se mění díky tomu, jak prochází elektromagnetické záření, to znamená světlo skrz atmosféru. A náš zrakový systém, naše oko, senzor, který vlastně sbírá tu energii, tak se vyvíjel miliony let. Se vyvíjel na stejnou vlnovou délku, která procházela, nebo na to složení těch vlnových délek, ale vlastně to bylo stále stejné. Přes den bylo světlo a v noci byla tma. A to oko, které bylo úplně na začátku, to na tom obrázku, které vidíte úplně vlevo nahoře, tak to oko bylo ploché, protože to bylo jenom vlastně neurony vyšly ven na kůži, aby sbírali informaci, přichází světlo a je den, anebo nepřichází světlo a je tma. To bylo vlastně mnohem důležitější, protože tohleto rovné oko to moc toho nevidělo. To byl jenom senzor, jenom sbírání informace pro ten organismus, aby ten organismus věděl, v jaké části dne se nachází, toho 24-hodinového cyklu, jak se Země otáčí kolem své osy. A ten cyklus byl velmi důležitý, protože sice ten systém byl popsaný, to je ten neobrazový systém, on tam byl vlastně první. On byl sice popsán až v roce
u člověka až po roce 2000, ale on tam byl od začátku, protože ten byl důležitější než to vidění. Potom to oko, které se zatáhlo a to úplně zavřené a to zavřené s čirými buňkami a to, které mělo už tu čočku, to znamená to vlevo dole, anebo to čočku s akomodací, aby ty organismy viděly na ostře na vzdálenost na nekonečno, ale i také na blízko, protože to úplně vlevo dole, tak to byla jenom čočka, která akomodaci neměla a ty organismy viděly na určitou vzdálenost ostře a všechno, co bylo před, bylo rozmazané, všechno, co bylo za, tak bylo také rozmazané. Takže ta akomodace, tak to kulaté oko s čočkou, která má akomodaci, tam máme v těch hlavách, ty organismy mají pouze v uvozovkách 350 milionů let. Je staré to kulaté oko, které má akomodaci. A ten systém, který na té sítnici máme, tak je ten obrazový, co se učili určitě ve škole. To jsou čípky na barevné, rychlé, ostré denní vidění a tyčinky na noční vidění. Nebarevné, neostré a pomalé. Takže někdo může říct, ve městě by řidiči měli mít zapnuté do vidění tyčinky. No to neměli, protože to vidění je tak pomalé, tak neostré a nebarevné, že ten řidič nemůže na to spolehnout. Jak by vnímal barvy semaforu, kdyby měl zapojené tyčinky. Takže my se chceme spoléhat spíš na čípky. Čípky jsou sice na denní vidění, ale oni jsou ve městech i v noci, když se používá elektrické světlo. A čípky jsou 3 druhy. Na krátké vlnové délky, ty se označují S, potom na střední vlnové délky, ty se označují M a ty jsou na zelené a dlouhé vlnové délky, to se označuje L a ono se říká červené, ale ono to má maximum v 565 nanometrech a 565 nanometrů je spíš taková žlutá než červená, ale říká se RGB, tak ty krátké jsou na modrou, střední na zelenou a dlouhé se říká na červenou, ale my už víme, že to je 565 nanometrů, takže to je spíš žlutá. No a to obrazové vidění vytváří barvy, protože například barva hnědá nebo magenta, což je logo T-Mobileu, tak ta v tom spektru není a stejně nám to mozek ukáže. Stejně jako bílá. Protože teď vám prozradím jednu informaci, kterou třeba většina lidí neví, a to je, že vaše oko nikdy nevidělo bílý sníh nebo bílou A4. Protože pro oko ty plochy jsou jako červená, zelená, modrá a v obrazových centrech, tady takhle vzadu, jsou obrazová centra a tam se složí teprve barva bílá. Když jsou všechny vyrovnané, modrá, zelená, červená, tak se složí barva, které my říkáme bílá. My jsme se tak dohodli, že té barvě budeme říkat bílá. A barvy jsou důležité, ale ten druhý systém, ten NEF, Non-Image Forming, který byl u člověka popsán až po roce 2000, dokonce v roce 2001, když George Brainard dělal poměrně rozsáhlou studii na 72 lidech, ono se to zdá, že to je málo, ale to byla opravdu velká práce, tak zjišťovali, které vlnové délky reagují nejrychleji na snižování hormonu, kterému se říká melatonin. Určitě jste o něm slyšeli. Melatonin, říká se mu spánkový hormon, on to až tak spánkový hormon není, ono se to jenom tak zjednodušuje, protože se vyplavuje, jeho hladina stoupá, když jsou splněny minimálně 2 podmínky. A to je, že je tma a že je noc. Ta časová noc, že ten časový systém už zaznamená, že je časově v noci. Protože když si jenom zhasnete ve dne, tak se melatonin nezvýší. Takže on se zvyšuje pouze, když je tma a noc. A melatonin, oni věděli, že se jeho hladina hýbe, ale nevěděli, které vlnové délky na něm mají největší vliv. A právě George Brainard na těch 72 lidech rozdělili spektrum na 8 barev a pouštěli to jednotlivě přes takový kulový integrátor a oni ty lidé seděli na takovém oftalmologickém lůžku, měli opřené čelo a bradu a koukali do takové koule a měřili jim před osvětlením, před expozicí sítnice, taky měřili z krve hladinu melatoninu a po. No a zjistilo se, že krátké vlnové délky
tenkrát v té práci vyšlo 464 nanometrů, to znamená modrá, respektive už trochu do azurové, protože 450 nanometrů je modrá, kterou známe z displejů. Tak 464 jim vyšlo, ale funguje na to i azurová, i zelená a naopak všechno, co bylo za 600 nanometrů, to znamená červená, už nemělo na hladinu melatoninu vliv. Dokonce někteří ty probandi měli vyšší hladinu po osvětlení červeným světlem, vyšší hladinu melatoninu než před tím, když jim brali tu krev před osvětlením. A bralo se to mezi 2. hodinou a 3:30, takže 1,5 hodiny expozice ve 2 hodiny ráno, což je hrozně důležité, protože některé práce jsou třeba, že to brali těm lidem ve dne, protože se to ještě nevědělo, že tam musí být splněna ta druhá podmínka, že musí být i noc. Takže tam se zjistilo, že teda je to ta modrá a azurová, ale oni ještě nevěděli v tom roce 2001, který receptor to vlastně v tom oku sbírá. Protože se myslelo, že to by mohly být tyčinky, ale také čípky a nevěděli. A v roce 2003, nebo kolem roku 2003, byl popsán receptor a je to vnitřně senzitivní melanopsinová gangliová buňka. Není třeba si pamatovat ten dlouhý název, stačí, když budete vědět, že oni jsou nejcitlivější, a teď už se to zpřesnilo, na 480 nanometrů a je to energie právě ta azurová, je to mezi modrou a zelenou. Tak ta azurová vlnová délka, tak to jsou ty, které mají největší impact na ty buňky, kterým si můžeme my tady mezi sebou říkat buňky modrého nebe. Protože my říkáme nebi modré, ale ono je vlastně právě azurové. Proto se občas řekne, tam bylo dneska azuro, protože ta barva toho nebe, kde není ten světelný kotouč, třeba když se podíváte na severní stranu, tak to je ta azurová, to je právě přesně těch 480 nanometrů. A to jsou ty vlnové délky, které nejvíce nás ovlivňují skrze tu vnitřně senzitivní melanopsinovou gangliovou buňku. Ale to se popsalo v roce 2003 a když se zeptáte svých spolužáků nebo svých kolegů v práci nebo i doma, jestli ví o gangliových buňkách, tak věřím, že 1 z 10, možná 1 z 20 to bude vědět. A my tady máme připravenou i lidi, kteří se zabývají právě tímto oborem, a to jsou chronobiologové, kteří časový systém, který právě řídí, nebo receptorem, který řídí časový systém, je ta gangliová buňka. A tomu oboru se říká chronobiologie a vlastně první, kdo v České republice je průkopníkem a v podstatě matkou zakladatelkou, tak to je profesorka Helena Illnerová. A proto Česká republika je taky tak daleko, protože my spolupracujeme nebo komunikujeme s ostatními pracovišti a vlastně Česká republika je velmi, velmi daleko, protože už v 70. letech tady probíhaly pokusy a vlastně profesorka Illnerová, ona přišla první na to, že se dá hýbat s hladinou melatoninu na potkanech a jestli neznáte její příběh, tak krátce ho řeknu, protože lidi mají rádi příběhy. Takže příběh profesorky Illnerové je, že ona šla do zvěřince a ona mi říkala, Hinku, ale já jsem tam nechala jenom takovou škvírku, protože vždycky chodili s červenou baterkou, ale jednou červenou baterku zapomněla a tak si myslela, že když nechá rozsvíceno v 70. letech, co mohlo být na chodbě zářivka, nechala rozsvíceno a říkala, takovou škvírku jsem nechala ve dveřích, šla jsem do toho zvěřince přes 2 dveře, vybrala jsem ty potkany, nebudu říkat, co s nima udělala, ale připravila si je tak, aby mohli v epifýze měřit hladinu serotoninu, protože oni tenkrát neměli esej, oni ještě neuměli měřit melatonin. Oni měřili opozitní hormon a to je serotonin. No a ona připravila ty 2 hlavy a šla do laboratoře, změřila v epifýze hladinu serotoninu, což je denní hormon, a on byl vysoký. To znamená, ten potkan, oba dva ty potkani, tak se jim přehodil subjektivní noc, kterou měli, na subjektivní den, protože ten pokus probíhal v noci. A ona si říkala, co se změnilo vlastně
na těch pokusech, vždycky, když se to dělalo, tak měli nízkou hladinu serotoninu, tudíž vysokou hladinu melatoninu. A tak to opakovali a ten pokus zkracovali a dostali se na 250 milisekund u potkana. 250 milisekund. Víme, že sekunda je, když se řekne 21, nebo Američané říkají Mississippi, to je sekunda, a čtvrt sekundy je, když se řekne klik, klik. Tak tento signál světla, klik, klik, stačil potkanovi k tomu, aby změnil svůj subjektivní čas ze subjektivní noci na subjektivní den. U člověka se předpokládá, že ten čas bude mnohem delší, bude to celá sekunda až 10 sekund. Takže ten čas je delší, ale ne zas tak. Vědecky delší, pro nás málo dlouhý na to, aby jsme si mysleli, že si můžeme svítit v noci čím chceme a že neovlivníme ten náš časový systém, kterému se právě ta chronobiologie věnuje. Ale to půjdeme do hloubky taky. A chronobiologie, jenom aby jsme to tak už uzavřeli, tak chronobiologie, respektive ten časový systém v těle, si to představte jako dirigenta. A dirigent diriguje orchestr, protože každá jedna buňka a každý orgán, který máme v těle, tak má svoje vnitřní hodiny. A ty hlavní hodiny, ten dirigent, tak nám sedí tady takhle a jsou to dva zhluky neuronů, které jsou velké asi jako dvě zrnka rýže. Jsou to zhluky, které jsou po 10 000 neuronech a dlouhou dobu vědci nemohli uvěřit, že něco tak malého by mohlo řídit něco tak velkého, jako je mozek nebo zbytek těla. Ale je to tak. A představte si ty dva zhluky, ta suprachiasmatická jádra, jako dirigenta, který diriguje orchestr a každá jedna buňka a každý jeden orgán je mistr svého nástroje. Ale jistě jste byli někdy před operou, třeba v Národním divadle, když ještě ten dirigent tam není a ty hráči si to zkouší, to se nedá poslouchat. Až když ten dirigent vyjde na ten stupínek, vytáhne tu hůlku, já jednu dostanu, tak potom na přednáškách budu mít i hůlku, ale teď ji nemám, tak si představte, že mám hůlku. A diriguje ten orchestr tak, aby se to nejenom dalo poslouchat, ale když si to převedeme na to naše tělo, tak aby všechno dobře fungovalo. A ty hodiny by nefungovaly, ty jednotlivé, ty orgánové a buněčné hodiny by nefungovaly, kdyby neměli to řízení. A to řízení je závislé, to jediný ten dirigent, skrze sítnici oka, tam je taková zkratka, tak on dostává tu informaci z těch gangliových buněk, jestli je den, anebo jestli je tma. Jenže nepředpokládalo se, při tom vývoji, ten vývoj trval 200 milionů let toho oka, od toho plochého do toho kulatého s akomodací. A za tu dobu ty podmínky, den ve dne světlo a v noci tma, byly stále stejné. To znamená, neočekávalo se a nepředpokládalo se v tomto vývoji, že tady budeme mít 140 let elektrickou energii a že posledních 20 let si budeme moct rozsvítit světlo jakékoliv intenzity a jakéhokoliv spektrálního složení. Protože ty zdroje jsou ještě velmi důležité, protože stejně jako slunce se mění, tak i ty zdroje mění své spektrální složení. A ten dirigent, který řídí to naše tělo, tak popis toho systému, tak za to byla udělena Nobelova cena v roce 2017 a bylo to za molekulární mechanismus kontroly cirkadiálního rytmu. A dostali to Michael Young, Michael Rosbash a Jeffrey Hall, profesoři, kteří na tom pracovali. To nebylo, že by to dostali za roční práci, oni na tom pracovali celý život. Ale ta chronobiologie v Čechách, za to vděčíme profesorce Illnerové, takže můj názor je, že profesorka Illnerová měla dostat Nobelovu cenu. No a světelné zdroje, tak jak jsme je používali v přírodě, tak v přírodě bylo světlo, slunce a v noci byla tma. A když se podíváme na obrázek, který nám tam teď skočil, tak ti naši předkové pracovali většinou venku. Do vynálezu elektrické energie vlastně ani nemohli pracovat v budovách, protože umělý zdroj světla byl pouze oheň
A i když to byla petrolejka posledních 250 let, nebo svíčka posledních 8000 let, nebo nějaká olejová lampa tisíce let, anebo nějaká louč 40-50 tisíc let, anebo jenom oheň rozdělávaný na zemi, tak to byly tak slabé zdroje světla, a byly tak drahé, že nemělo cenu cokoliv dělat. Třeba ještě před 300 lety stála 1 hodina svícení 3 hodiny lidské práce. Takže nemělo cenu cokoliv dělat, abyste u toho museli svítit, protože vy byste 1 část té práce odváděli na to živobytí a 3 části té práce byste odváděli na to svícení. Takže prostě se pracovalo, když svítilo slunce, a když slunce nesvítilo, tak se šlo dodělat ty nejnutnější věci a oheň se zasnul a šlo se spát. Jenže Edison 1879 nám to trochu zkazil, protože přinesl žárovku, silný zdroj světla, elektrický, který měl spektrální složení velmi podobný tomu plamenu. Takže ono nám to nenarušovalo toho našeho dirigenta. Ale najednou se stalo elektrické světlo dostupné a silné a vlastně nám proměnilo používání interiéru. Kdo z vás pracuje venku, kdo na to teď kouká? S rukou na srdci, kdo jste strávili poslední týden víc než 4 hodiny v kuse venku, když se nepočítají víkendy, jenom v práci. Takže my sedíme jako krtci pod střechou a když se podíváme na ten obrázek vpravo nahoře, tak to jsou kanceláře, to jsou typická místa, kde se svítí elektrickým světlem a hodnoty osvětlenosti, které se tam vytvářejí, tak jsou nějaké stovky luxů. Jestli budete mít hodně dobře osvětlenou kancelář, tak to bude třeba 700 nebo 1000, ale ve většině míst je 300 až 500. Když ale přijdeme domů, tak si rozsvítíme elektrické světlo, které má podobné hodnoty jako v té kanceláři. To znamená, jsou to znova stovky luxů. Pokud tam máte nějaké pokročilejší stmívání, tak se třeba dostanete na desítky luxů, ale už ty jednotky, které ty naši předkové používali ještě před 140 lety, když používali oheň, tak ten rozdíl mezi tím světlem venku, kde byly desítky tisíc luxů, slunce v poledne v létě má 100 tisíc luxů, slunce v poledne v zimě má 30 tisíc luxů. A někdo by řekl 70 tisíc luxů rozdíl. My vidíme jenom rozdíl, když je to mezi řády. Jinak v rámci řádu to téměř nepoznáme. Takže my 30 tisíc luxů, když je zima, teďkon je zimní období, takže jsou to vyšší desítky, ale není to 100 tisíc, tak tato osvětlenost, tato energie, která přicházela těm našim předkům, tak to byly desítky tisíc a oni si rozsvítili jednotky, takže ten rozdíl byl 3 řády. Kdežto my jsme dneska na intenzitách, které se rozdíl není ani 1 řád a když budete mít stmívání, tak se dostanete na 1 řád. Ale jinak ten rozdíl není řád žádný. A to, jak jsme se naučili elektrické zdroje používat, tak už jsme si řekli o spektrálním složení, už jsme si řekli o intenzitách a teď si ještě vezmeme spektrálně nejenom slunce, ale i umělé zdroje světla. Takže na obrázku vidíte vlevo žárovku s wolframovým vláknem, to je ta horká, to je ta, na které neudržíte ruku. To je vlastně ta, která se používala do, řekněme, 2. světové války primárně, protože jiný zdroj nebyl. A do 80. let, já je mám třeba doma ještě, halogenové, to je také s wolframovým vláknem. Ale ty se používají především v domácnosti. A ten zdroj ze začátku, řekněme, do 2. světové války se používal i v průmyslu všude. Druhý obrázek, zářivka, tak to je právě technologie 2. světové války, protože ve chvíli, když Evropa potřebovala postavit na nohy, tak se musel vyvinout i zdroj světla, který vrátí průmysl do oběhu a hlavně lidi do hal, aby mohli pracovat a to, co se rozbilo, tak vyrobit znova. A museli se vyrobit silné zdroje světla, které budou mít bílé světlo, aby se u toho dobře pracovalo, ale přitom, aby účinnost nebyla jako u žárovky, kde se 90% protopí a 10% prosvítí, tak ale aby to bylo aspoň půl na půl, půl tepla, půl světla. No a to je zářivka, nízkotlaká výbojka. A to se používalo v továrnách, školách,
to se používalo, to do dneška se to používá. V podstatě ještě dneska, když přijdeme do nějaké školy, tak jsou tam zářivkové trubice, jsou to ty bílé, a buď to jsou tlusté jako palec, anebo jako malíček, je to T8 nebo T5, ale protože obsahují rtuť, tak Evropská unie je zakázala, v podstatě už bychom ani o nich nemuseli mluvit, protože vlastně už jako nejsou. Ale když se podíváme na to spektrální složení, tak tam vidíte takové úzké píky, protože oni věděli, už od roku 1931, tak se vědělo, jaké jsou maxima těch našich čípků pro to obrazové, barevné, rychlé vidění. A oni napasovali to spektrum tak, aby ti lidé pod tím dobře viděli. No jenže protože azurové nebo o nějakých gangliových buňkách se nevědělo, respektive ono se vědělo, že tam jsou, ale nevěděli, k čemu jsou. Takže se do toho spektra vlastně ta azurová nepoužila. Když se podíváme na druhý zprava, tak to je spektrum bílé ledky. To je technologie 21. století. To je technologie, která se vlastně po roce 2000 se začaly používat bílé LED diody. A proč to trvalo tak dlouho, když už v 60. 70. letech se LED technologie používala jako kontrolky? Ta technologie byla známá, akorát, že nemohlo se z toho udělat bílé světlo, protože scházel do toho Rubikonu jeden základní prvek. A to byla modrá ledka, modrý čip. Čip, ze kterého by se dalo vytvořit bílé světlo, je modrá, kterou vytvořili v japonské Nichi, taky za to dostali Nobelovu cenu. A je to ten modrý úzký pík, který je na začátku toho spektra a ten je obvykle ve 450 nanometrech. A to je ta energie, která je v bílém světle i v teple bílém světle jako primární, překryje se tu luminoforem a z toho se vytvoří ty ostatní vlnové délky a vlastně dohromady, už jsme si říkali, jak bílé světlo vzniká, tak dohromady to vytvoří bílé světlo. Nebo nám se to zdá jako bílé. Ale to je technologie, která vlastně, když si vzpomeneme na displeje mobilních telefonů, tak dneska už máme barevné displeje, ale když já jsem měl svůj první mobilní telefon, tak ten měl zelený displej. Kdo si vzpomene na Nokia 3110, 5110, tak to byly zelené displeje a to nebylo proto, že Nokia by nechtěla barevný displej, ale v té době nebyla modrá, tak se nemohl udělat displej ani bílý, ani modrý. Až 8080, jestli jste ji někdo měl, taková malá titanová, když se to takhle stisklo, tak vyskočil ten mikrofon dopředu a otevřela se klávesnice, tak tam měla první modrý displej. Já jsem ji měl a to bylo těsně rok 2000. A ten displej byl modrý poprvé, všichni jsme na to koukali, ale nikdo ještě nevěděl, že to je přesně vlnová délka, která nejvíce ovlivňuje hladinu hormonu melatoninu a vlastně celého našeho cirkadiálního rytmu. No a vpravo máme referenci slunce, což je vlastně nejlepší světlo a takové bychom měli chtít. To znamená, my musíme sledovat tři parametry u světla, které chceme používat jako elektrické. To znamená intenzita, to jsou ty stovky v kancelářích a ideálně desítky luxů nebo jednotky, aby jsme měli doma, když se připravujeme na spánek. To je spektrální složení, aby jsme měli ve dne, jako je to slunce a takové ledky už dneska taky existují a dostaneme se k nim, ale to bude na to zvláštní díl na světlo, které by se mělo používat v průběhu dne, které podporuje kognitivní výkon. A potom další věc, kterou potřebujeme sledovat, ten třetí parametr je úhel, odkud to do toho oka přichází. Protože už jsme si říkali, že slunce u východu je vlastně horizontálně přichází ty fotony. Slunce v poledne a v průběhu dne nám přichází z vrchu a slunce před západem už znova přichází rovně. To znamená, my ty zdroje světla elektrické si musíme v tom interiéru také správně nasměrovat. Takže intenzita, spektrální složení a směrování toho světla. A tady máme spektrální složení je také závislé, protože v oku máme 5 receptorů. Mluvil jsem o barevném vidění hned na začátku, když jsme si popisovali sítnici oka, ale to barevné vidění, všichni světelní technici ví, že a učili se to a nemůžou si to nepamatovat, je to maximum fotopické křivky, ten vrchol, je v 555 nanometrů. To uznáte, že prostě by si nezapamatoval
To si zapamatuje úplně každý. 3 pětky za sebou, 5, 5, 5. Ale když se podíváme na tento obrázek, tak vidíte, že tam žádná z těch křivek nemá vrchol v 555 nanometrech, protože v oku žádný receptor 555 není. Těch receptorů je 5 objevených, možná, že je tam nějaký další, který jsme zatím nepopsali. Ale těch 5 receptorů, tak CIE, což je nejvyšší autorita v osvětlování, přijala už v roce 2018. Ale stále se počítá s těmi, s tou fotopickou křivkou jednou, je to jako Gaussova křivka, jako jsou ty barevné, které tam vidíte. A je to křivka, ze které se počítá úplně všechno světlo, které se používá jak v interiéru, tak v exteriéru. Ale my takový receptor nemáme, 555 v oku nenajdete. Najdete tam S-kové čípky, melanopické čípky, najdeme tam zelené M-kové čípky, najdeme tam L-kové čípky a ještě je tam na skotopické vidění jsou tam rodopické čípky, to jsou tyčinky vlastně, pardon. Najdeme tam rodopický receptor a to jsou tyčinky. Jenže, jak už jsem říkal, tyčinky by fungovaly, když půjdete někam na trip v přírodě a nebudete si mít sebou elektrické světlo ani mobilní telefon a jediné, co sebou budete mít, tak červenou nějakou ledku jako čelovku a sirky nebo nějaký zapalovač a budete používat jenom nejpřirozenější světlo, které máme, a to je oheň. Tak pak se vám zapojí do vidění v noci, když už bude dostatečná tma, dávno po západu slunce, tak se vám zapojí tyčinky, ale nesmíte si rozsvítit právě žádný zdroj světla, jako například mobilní telefon. A můžete si dneska udělat pokus, protože v noci, když se hodně napijete, aby vás to vzbudilo na WC, tak si na tom WC, než rozsvítíte, tak si zakryjete jedno oko. Jedno oko zakryjete, nestačí zavřít, zakrýt oko a rozsvítíte tím světlem, abyste viděli. No a po 2, 3, 5 sekundách, to je jedno, zase to světlo zhasnete a odkryjete tu ruku. Které oko uvidí a jak rychle se vám zadaptuje to, které bylo osvětlené, to znamená, ty tyčinky se deaktivují, nebo oni tam pořád jsou, ale oni nepřispívají do toho vidění, protože ta energie, která přicházela, tak ta sítnice se vlastně chrání a první adaptační mechanismus je, že se zavře zornice, ale ty tyčinky se saturují a vlastně trvá jim potom dlouho, než znova do toho obrazového vidění přispívají, ale to přikryté oko to vlastně nedostalo tu energii, to znamená, to zůstalo a ty tyčinky do toho vidění přispívají. Takže tento jednoduchý pokus si můžete vyzkoušet, že opravdu existují ty 2 typy obrazového vidění. Jeden je denní, barevný, rychlý, ostrý a druhý je nebarevný, pomalý a nebarevný, pomalý a neostrý. A to je to noční vidění. Takže ty tyčinky bychom vlastně neměli chtít, aby nám přispívaly do vidění ani chodce ve městě, ani řidiče, protože evolučně jsme v tu dobu, kdyby nám tyčinky přispívaly do vidění, tak se nepohybujeme rychle a je to v podstatě jenom takový senzor světla, než to, aby jsme mohli od toho očekávat nějaký ostrý obraz. A to světlo, které jsme se už v podstatě naučili rozlišit, které by nám bylo prospěšné ve dne, které by nám nevadilo v noci, tak to musíme, a také to tady budeme důsledně, jeden díl se tomu budeme důsledně věnovat. Už dneska, i když ještě neslyšíte ty další díly, tak už můžete začít pracovat na tom, abyste si změnili váš interiér k tomu, abyste si vlastně prospěli ve dne a nekazili si ten váš cirkadiální rytmus večer. A to znamená, abyste používali ten den, 24 hodin, abyste si ho rozdělili na 3 části. Ideálně po 8 hodinách, a to je den aktivita, den koníčky nebo rodina a noc. Po 8 hodinách je to fér. 8 hodin práce, 8 hodin koníčky a 8 hodin spánek. Protože většina z nás dneska by potřebovala, aby den měl ne 24, ale 30 hodin, aby se všechno stihlo. A když chcete se hodně věnovat rodině,
tak ale to neukrajujte z toho spánku. Chcete hodně pracovat, tak to ale neukrajujte z toho spánku. Takže když budete používat dobře světlo, tak i když bude ten spánek jenom 8 hodin, znova s rukou na srdce si řekněte, kolikrát za poslední týden jste spali 8 hodin, já teda jo. Ale ta příprava toho spánku, aby byl kvalitní, tak ona probíhá už ve dne. Takže ve dne svítíte tím bílým světlem, které je v té horní úrovni, protože tak vždycky světlo svítilo. Když už se budete připravovat na tu druhou fázi, to znamená když už se budete připravovat na tu druhou fázi, to znamená relaxace, tak to je to prostřední pásmo, to je ta žlutá část, kdy můžete používat světlo, které bude už teple bílé a nebude svítit úplně z vrchu, ale bude někde v úrovni očí. To je například světlo zavěšené nízko nad jídelním stolem tak, aby vám nesvítilo do očí, když stojíte v kuchyni, tak aby vám nesvítilo, aby vás neoslňovalo. Tak to je ta správná výška. No a pak je ten poslední fáze dne a to je spánek 8 hodin, ale my se na ně musíme připravovat už 90 minut předtím, než vlastně se přikryjeme peřinou. Protože pokud chceme, aby spánek proběhl správně, aby architektura, která má REM a non-REM fázi a dokonce ty spánkové cykly se mají 4x až 6x v noci přetočit, také tady budeme mít spánkového specialistu, tak ten spánek, my se na něj musíme 90 minut připravovat a v té době už musíme svítit jenom světlem, které bude významně nízko pod úrovní očí. A to je po 21. hodině dole ten proužek toho ideálně oranžového světla, ve kterém spektrálně už není energie krátkých modrých, azurových a středních zelených vlnových délek. A to jsou ty spánkové fáze, respektive. A to jsou ty barvy světla, které byste měli používat i se spektrálním složením. A ideálně ve dne, když potřebujete svítit na práci, tak svítit nepřímo do stropu, aby to světlo vás neoslňovalo, aby nesvítilo přímo do oka, protože jinak se vám zavře zornice. Ten pupilární reflex je první z adaptačních mechanismů a vlastně tím malým otvorem potom přijde málo informací. To znamená, když světlo otočíte nepřímo do stropu a budete svítit z velké plochy, a nemusí to být nutně nepřímo svítící světlo, může to být jenom velká plocha svítidla, jako třeba teď tady na mě svítí takový deštník a ten má metr v průměru. Takže tímto světlem svítit ve dne, tak abyste si podpořili kognitivní výkon. A poslední, co si dneska řekneme, je ještě displeje. Budeme se také tomu věnovat, celý jeden díl budeme věnovat displejům, jak si ho nastavit, jak ho natočit vůči oknu, ale co už si můžete udělat dneska, tak si stáhněte softwarový filtr. Je to zadarmo, třeba F-Lux nebo Twilight, to je taková ta F.Lux, nebo kdo má Apple, tak tam je zadarmo na YouTube, na mém kanálu je návod, nebo sem ho můžeme dát taky. A je to, že jenom stisknete 3x tlačítko, já telefon nemám, já jsem ho nechal v autě, tak stisknete 3x tlačítko a on zčervená ten displej. A to je stav na přípravu na spánek 90 minut a případně v noci, když chcete se podívat, já občas, když musím stát na budík, tak se většinou probouzím ještě dřív, než ten budík zazvoní. Ale já se chci podívat, tak mám červený displej a stejně se to snažím udělat do sekundy, abych si toho svého dirigenta nenarušil. Takže displejům se budeme věnovat, ale už dneska si stáhněte, většina z vás, kdo má Apple, tak jistě používá Night Shift, ale Night Shift je málo, to je na tu relaxační část, ale na tu část regenerační, to znamená spánek, a reparační, tak na to potřebujeme už červený displej. Takže tomu se budeme věnovat celý díl. Takže dneska už končíme a kdo bude chtít, pokud děláte nějaký svůj obor, který si myslíte, že by bylo dobré jít do hloubky a v souvislostech, který má spojitost se světlem, používání ve dne nebo v noci, tak se nám přihlaste, dole bude mailová adresa. Takže se těším na vás na příští díly podcastu, který zatím nemá jméno, ale my ho vymyslíme.